Dneska poprvé vyzkouším Nokta Makro Pulse Diver. Něco vám k tomu prvně řeknu a pak si ho společně nastavíme na potápění tady u hotelové pláže. Jsem na to fakt zvědavá, nevím, co to bude dělat, protože ostrov je sopečného původu. Nokta Makro Pulse Dive je vodotěsný do 60 metrů. Pojďme se společně podívat, jak vypadá detektor nachystaný na potápění. Máme tady cívku pro potápění. Nabíjecí port a reproduktor jsou schovaný tady. Stejně při potápění budu používat jenom vibrace. Z boku detektoru máme 3 tlačítka. Tohle je tlačítko zapnutí a vypnutí, tlačítko funkcí a tlačítko pro nastavení. Ukážeme si, jak to funguje. Pokud si Nokta Makro Pulse Dive koupíte na detektorikovu.cz, dostanete super návod v češtině. Já jsem ho teda moc ocenila. Pročetla jsem si všechno nastavení, na co si dát pozor, jak detektor čistit, jak dobíjet, jak montovat, informace o baterce. Úplně všechno máte krásně v těchto pár listech. Stojí to za to si to opravdu nastudovat, ať si detektor nepokazíte, protože obzvlášť při tom potápění je to hned. Součástí balení máte i pinpointer. Já ho sebou nemám, protože ho nebudu používat. Ale ve chvíli, kdy vlastně odmontujete cívku na potápění, tak lehce přiděláte pinpointer, není na tom nic těžkého. Nabíjení detektoru je velice jednoduchý pomocí kabelu, který obdržíte, můžete ho propojit s USBčkem, s powerbankou, s počítačem nebo třeba v autě, když jste na cestách. Detektor má 3 detekční režimy a tím je zvuk, vibrace a zvuk a vibrace. Přepínáte tady tím tlačítkem F. Vibrace, zvuk, zvuk a vibrace. Nokta Makro Pulse Dive má 5 úrovní citlivosti, který přepínáte tak, že držíte stisknutý tlačítko F a mačkáte Ačko. Je to 1 až 5. Ale zatím to moc složitě nezní. A co se týká potápění, tak režim potápění je specifický, tím se zamknou všechny tady ty tlačítka, takže je potřeba si detektor nastavit ještě předtím, než se do té vody vrhnete. Zatímco když hledáte s detektorem na souši a máte hodně mineralizovanou půdu, je doporučováno zapínat ho ve chvíli, kdy vám cívka míří dolů. Ale když zapínáte potápějící mód, nebo mód potápění, tak cívka má mířit takhle nahoru. Doufám, že něco uslyšíte, protože jsou všichni strašně ochotní mě tady točit. Vítají tady letadla. Tak jsem si nachystala návod a jdu si to prostudovat. Zapla jsem si detektor a chci si tam nastavit jenom vibraci, protože jdu pod vodu, což znamená, že režim měním F-kem. Aha, tak teď tam mám vibraci. Super, to bude zajímavý. Nebudeme si totiž nic nalhávat, ono číst si to na papíře a potom to fyzicky nastavovat a jít do té vody je úplně něco jiného. Tak já doufám, že všichni oceníte, že jdu z kůží na trh a že první hledání máte takhle téměř v přímém přenosu. Budu ráda, když mě budete sledovat, dáte mi odebírat dole pod videem a zvoneček, aby vám neuniklo žádný další moje video. Já už jsem na to přišla. Citlivost. Držím funkční tlačítko F, přátelé. 1 vrní 1, 2 2krát, 3 3krát. 1, 2, 3, 4, teď jsem na 4. Aha, tak já si tam dám asi
Hele, já zkusím tu 5. A 5 vrní dlouze, když držíte F a mačkáte Ačko. Citlivost 2, 2krát. A 5 potom dlouze, jo? Super. Tak uloží se, když to teď vypnu, tak se mi uloží tady to nastavení. To já chci. Protože ty tlačítka mi pod vodou fungovat fakt nebudou. Protože si tam dám dive mode. Tak já si jdu vzít masku a jsem na to fakt zvědavá. Neskutečný. Tohle je pláž u 4 a 5 hvězdičkových hotelů, aktuálně prázdná kvůli covidu. Hotely jsou většinou tady zavřený. Tak mám na to klid a prostor. Ta voda je tak brutálně fresh, že se mi do toho fakt nechce. Ale je to tady hodně mělký, tak asi půjdu bez masky z začátku. No, pojďte se pobavit se mnou. Nic se nestalo? Musím asi prvně zapnout ten detektor. No, tak já si jdu zapnout dive mode. Detektor zapneme tlačítkem tady první. A cívka nemusí mířit nahoru, diody dolů. Mačkám F a A naraz. A s přihlídnutím na mod, který jsem si zvolila, což jsou jenom vibrace, mi to teď zavibrovalo. Takže mám dive mod a jdu do vody. Těším se na to. Ve vodě jsem byla asi 15 minut a zatím nic, takže jsem vytáhla i XPčko a mám tady signál. Já nemám ani lopatku. Myslíš, že budu celou dobu? Celou dobu ve vodě. Samozřejmě, jak nemám lopatičku, tak používám prostě kameny. Jo. Mám tady signál, je krásný, čistoučkej. A už ho vidím. Už ho vidím. Hola. Vincičko. Pojď za náma. No. V krásném stavu. 20 centů. Ze Španělska rok 2014.
tak teď přišla tamhle taková barevná kontrola a řekli mi, že tady nemůžu být, že musím hledat jako mimo deštníky. Já nevím, jestli jde něco slyšet, protože tady strašně fouká. Takže to budu brát tady takhle a vytáhnu potom žlutý detektor do vody a zkusíme ještě vodu. Protiváci. Mám první signál po vyhoštění z hotelové zóny. Je to tady teda divočina. Bordel. Je to bordel. Další signál. Romantika, no. Nám se tady zatáhlo a docela pochladilo. Mám další signál, pojďte se podívat. Já vám něco řeknu, já vůbec nevím, jestli do té vody ještě vlezu. Je taková zima i venku. To je z nějakého fuetu. Ježíši Kriste. Další krásný signál. Prosil se mi takhle přímo na detektor. Hele, je to peníz a bude to něco staršího. Nevím, jestli to bude vyčistit. Uvidíme. Snažím se mluvit, ale tady tak fouká, že to asi nemá cenu ani. Klasika. Normální. Místní klasika. Těch mám plnej batok. Mám další signál. Nevím, jestli to uslyšíte. Je takový čistý. Někde to tu bude.
už to mám. Dalších 20 centíků. Ty mince jsou tady v krásném stavu. Caleta de Fuste je pár minutek od letiště. Je sobota odpoledne, přilítá spousta letadel. Sice o mnoho méně než normálně, ale aspoň někdo. Hrab, tady je blázen. Další signál. A už ho mám. Mincička. Vyčistíme. Kulatý. Konečně mi přišel pomocník. Doufám, že přes ten vítr něco uslyšíte. Máme tady signál, taková divočina. Hrabej, pomocníku. No, vem si na to klidně lopatku. Už je to venku. Už je to venku. To budu hrabat já. Nepočkej, tak prosívej. Já to mám. Počkej, co to je? Co to je? Nevím, Kajčku, ale uvidím to, když mi do toho budeš takhle třeba na sluníčko. 1996. 25. Co? No, já nevím, co to je, nějakým písmem divným. Je to 25 pesetas. Stará španělská mince. Super, mám radost. Měla jsem další signál, takový zajímavý, a podívejte, klíč asi z podobného roku jako těch 25 pesetas, který mám teď v ruce. Další zajímavý signál. Je to mince, opět to není eurová, je na tom 5 a 1992. Dohledám a vložím vám to sem do videa. Super. Já jsem tady dneska neskutečně vymrzla.
Já si příště tady na tu super pláž vezmu neopren, protože začátek května na Fuerteventura je voda na mě ještě studená. Fakt jsem to nedala, ale podívali jsme se společně na to nastavení a já si to moc užila. Díky všem za jakýkoliv komenty. Řekněte mi, kam vy chodíte teď hledat. Jestli už jsou pole zasetý nebo ještě někde se to dá. Já se fakt těším už do Čech, protože pláži jsem si tady užila hodně a brzy se dočkám. Ahoj.